Čau lidi, já si tam nového videa ze hry Brawl Stars. Na dnešním videu, jak už můžete vidět z názvu, tak se podíváme a vyzkoušíme si nového Brawlera Shada, který ještě teda není ve hře, ale tenhle ten měsíc by měl ještě vyjít do hry. Dejte like, odběrte zvonečkem a my už si ho jdeme vyzkoušet. Takže dám Training Grounds. OK, jsem ve Training Grounds a ze začátku můžeme vidět, že je docela rychlej a jeho útoky můžu chodit přes zeď. Zároveň si nabíjí ultimu, já teďka použiju ultimu a můžeme vidět, že může chodit uprostřed ultimy, uprostřed zdí a chodit přes ně prostě, což je strašně hustý. Ukáž ty útoky, počkejte. OK, on tam bohužel nedosáhne, takže to nemůžeme otestovat. Počkej, turma. A vážně můžu hitovat. Jak můžete vidět, když dávám takhle útok, tak tam má uprostřed takovej centr. A kvůli tomu, když se trefíme přesně do toho centru, tak dáme o polovinu větší damage, takže nedáme 1600 jako normálně, ale 3200, což je hodně. Jeho první star powerka dává to, že když je uprostřed ultimy, tak má 30% damage reduction, mám pocit. A první gadgeta dělá to, když ho použije, tak na 4 sekundy sloune enemáky v tom dosahu té gadgety. OK, jdu teďka do lobby a vyměním gadgety a star powerku. OK, jsme ve Training Grounds a druhá star powerka ani nevím, co dělá. Já se ještě musím teda podívat. Ale gadgeta každopádně dělá to, že má o 50% větší útok. Což je extrémně OP. Podívejte se na to, jak je to delší a navíc ještě extrémně velký. To je úplně hustý, kámo. Ještě to vyzkoušíme tady. Damage to dává teda stejný, jo. Kámo, to je jak extrémně velký. Já ani nevím, kolik jsem jich zabil. Když to dám teďka. Ty vogo, kámo. Jich zbyde fakt extrémně málo. OK, doufám, že se ti video líbilo. Dej like, odběr zvonečkem, pokud se ti líbilo. A uvidíme se u dalších videí. Zatím čus.